Tak, já vás dneska srdečně zdravím. My se podíváme na veřejnou analýzu, kterou jste si sami zvolili v facebookové skupině Trading Crypto Kingdom. Vybrali jste si kryptoměnu Shiba Inu. My se podíváme nejdřív na analýzu Bitcoinu, Bitcoinové dominance a pak právě na Shiba Inu vůči USDT. Tak, prvně začneme Bitcoinem. Já začnu s tím denním časovým rámcem. Nechci úplně o Bitcoinu strávit extrémní množství času. Ale to, co se stalo, já když se to tady úplně vyčistím, aby jsme to viděli od píky, a Bitcoin nebyl schopný vytvořit lower low, přišlo jakoby squeeze, kde se nabrali longový příkazy, vidíme tady nějakou pumpu nahoru, a která jakoby znamenala útok na vyšší ceny. Abychom si teďka měli dát pozor, aby nedocházelo jenom k dalšímu nabrání shortu, to znamená být opatrný, aby prostě si to jenom velký hráči nenabrali. Dostávají to teďka do akumulační zóny, kde samozřejmě je likvidita, oni ví, že tam mají likviditu, ví, že si tam ty shorty můžou nabrat, proto bych aktuálně byl jakoby poměrně opatrný. Ty objemy zatím nebyly tak přesvědčivý, abychom z ničeho nic otáčeli pozice do longu. Když půjdeme na nižší časový rámce, tak ty hodinky nevypadají úplně zlé, jo, musím říct, že ty objemy se docela drží. A nějaký ty shortový útoky tam jsou, řekl bych, že i klesají, co se týče těch protiobjednávek směrem dolů. Já osobně bych se nedivil, kdyby aktuálně udělali něco takovýhleho, jo, aby si prostě otestovali znova ty spodní úrovně. Je tady poměrně jakoby silný support, který by se mohl znova testovat. Jo, proto říkám, buďte jenom připravený, že tady může přijít jakoby breakout dolů přes tu lokální uptrendovku, zpátky na supporty a nahoru. Nebo Bitcoin může jít jakoby rovnou nahoru, to znamená tady odsaď, že si prostřelí vlastně ten uptrendový kanál a zrychlí. Z tohleto, co vám tady kreslím, asi už usuzujete, že jsem aktuálně krátkodobě bullish na tom grafu, je to pravda. A překonali jsme vlastně nějakou takovou tu downtrendovou lokální strukturu a právě díky tomu jsem aktuálně bullish na tom grafu. Jo, můžeme počítat, že pokud by ten Bitcoin chtěl udělat ten fakeový breakout směrem dolů, tak to udělá pravděpodobně o víkendu a příští týden by mohl být zelený. To zahuštění Bitcoinu záleží opravdu, kdy velký hráči si budou chtít nabrat tu likviditu. Jo, to největší zahuštění, co tady vidíme v těchto prostorách, to znamená reálně BTC prostě může jít poměrně vysoko tady na ty výběžky. Ale to bych zatím jakoby nechtěl úplně predikovat. To znamená krátkodobě jsem bullish, střednědobě bearish, dlouhodobě taky bullish. Střednědobě bearish znamená, že furt tady jsou silné rezistence, kterou budu mít tendence to jakoby otáčet zpátky do toho medvědího trendu. Tak, to je aktuální mindset. Tak, podíváme se na BTC dominanci. Bitcoinová dominance se stále pohybuje v tomhletom rostoucím trianglu, to znamená, že jsou stále vyšší minima na tom grafu a jsme stále na bodu kontroly, nedá se z toho usuzovat zatím absolutně nic. Pokud bychom překonali tady tu zelenou čáru, to znamená, v tu chvíli překonáme to minimum a vytvoří se nový. V tu chvíli bych byl na Bitcoinové dominanci bearish, ale zatím, dokud se držíme v tom rostoucím trianglu, jsem stále bullish a spekuluju vlastně na výstřel Bitcoinové dominance někam do 50-51%. Z tohoto důvodu jsem na Bitcoinu bearish, protože si myslím, že pokud padne BTC, tak altcoiny půjdou dolů mnohem více a tím pádem Bitcoinová dominance vystřelí nahoru. Tak. Teď se můžeme přesunout přímo už na Shiba Inu, protože máme nějaký info. Z tohleto, co teďka tady vidíme, tak ta predikce není vůbec složitá, je poměrně velmi jednoduchá. Máme tady akumulační profil, symetrický akumulační profil, který má bod kontroly tady nahoře. Vyznačíme si supporty, jsou taky jasně daný, tady máte první support, tady máte rezistenci. Jo, vidíte to podle těch jakoby výběžků, které tam jsou. Říkám, ta technická analýza není vůbec složitá. Pokud půjdeme na nižší časový rámce, tak pro nás je velmi důležitý, že byla překonána downtrendová struktura. Jo, ta downtrendová struktura je vedená takhle, to znamená, vidíte krásný downtrend, nižší minima, nižší maxima, najednou průraz nahoru, korekce zpátky na support, znova se testuje support. Jo, to znamená, že ten trh bude oscilovat tady, dělat P profil a vystřelí znova nahoru. A nuance, které tady můžou vzniknout, to znamená, víme, že krátkodobě je velmi bullish, co se týče Shiby aktuálně. Jediný, na co bych si dával pozor, pokud do toho bude chtít vstupovat, a tohle je krásný swing trade, a jelikož nemám oblibu hodlovat tyhle ty shitcoiny,
tak vám ani žádnou hodl strategii ukazovat nebudu, ale v tuto chvíli vám ukážu aspoň swingový vstup do tohletoho altcoinu. Já osobně bych vstupoval první profit, první vstup aktuálně, jo, nyní bych vstoupil prvním vstupem a druhý vstup bych namířil někam sem. Je to z jednoho prostého důvodu. Pokud Bitcoin bude chtít udělat opravdu reakci na ten support, to znamená překonat tu uptrendovou strukturu dolů, tak přesně Shiba Inu bude na tenhle ten support. Jo, to znamená první vstup na zelený, druhý vstup na druhý zelený, stopečku pod impulzivní svíci, to znamená mířil bych to. Když si zprůměrujeme vstup, to znamená, že ho dám do prostřed, tak stopečka pod korekční strukturu, a ty výstupy bych dával klidně až prostě do rezistence. Jo, nebo pokud si to dáme na vyšší časový rámec, tak ten první výstup určitě prostě bod kontroly. Jo, pokud si to budete chtít rozfázovat, tak tady i vidíte prostě krásný jakoby tři zováčky. Jo, vidíte tři, to znamená, pokud budete velmi konzervativní, samozřejmě, můžete si to potom i jakoby přiblížit. Jo, já to dělám teďka velmi zrychleně, abyste pochopili různý ty risk managementy. To znamená, že tohle to můžou být vaše výstupy. 1, 2, 3, 4, máte tam 4 konzervativní výstupy. Pokud někdo chce jít na vysoký profit, tak dá poslední profit sem nebo sem na bod kontroly, tady ty dva. A máte jasně definovanou krásnou strategii do longu na Shiba Inu, na supportu po překonaném downtrendu. Jednoduchá strategie a tenhle ten trade klidně i hned po videu můžete otradovat. A říkám, profity měřte do horní části, můžete dát největší profitabilitu tady na těch dvou, tady menší zisk, tady menší zisk, máte krásně, krásně do tu strukturu, a stopka stačí sem dolů pod tu impulzivní svíci, pochybuji, že se to bude znovu testovat, pokud jo, tak vzniká úplně jiná struktura a není to ten pattern 1, 2, 3 low, neboli P profil na tom spodku. Jasně definovaný vstup, takže já vám přeju good luck, já si to tady po tom videu taky z obchodu. Já to nechávám teďka na Ivovi, který vám ukáže aktuální fundament. Ahoj. Moje jméno je Ivo Čechman a vítám vás u druhé části dnešní analýzy. Proto jste si pro mě docela překvapivě vybrali memecoin Shiba Inu. Kdyby mě hnedka na úvod zajímalo, jestli tuhle kryptoměnu nebo tenhle token doopravdy i držíte. Určitě napište do komentáře, jestli ano, a případně jestli opravdu tvoří Shiba nějakou značnější část vašeho portfolia, nebo jestli to jenom zkoušíte za pár dolárků. Já musím říct, a spousta z vás to už asi poznala z mých předchozích videí, třeba z Perliček či jiných analýz, že nejsem fanouškem těchto memecoinů a zrovna Shiba Inu je dle mého opravdu neskutečně nadhodnocená a tenhle coin podle mě ani v té top stovce tak nemá co dělat. To bych ale určitě mohl říct o víc kryptoměnách z top stovky a tak se pokusím dnešní analýzu udělat co nejvíc objektivně. Na druhou stranu se ale nemůžu ubránit určitě nějakým negativním názorům a z toho, co o Shibě vím a co je dostupné na internetu, tak zkrátka třeba z pohledu technologie, tak žádný extra pozitivní názor ani mít podle mě nejde. Určitě mě ale případně opravujte v komentářích, vůbec se nestyďte, kdy rád klidně třeba ještě něco prodiskutuju, pokud máte jiný názor nebo to máte nastudováno třeba ještě víc a podobně, takže určitě pište do komentářů. Když tak Shiba, když se vrátím právě k tomu, co ten projekt umí, tak se prezentuje jako Dogecoin Killer. Tedy jako u platformových coinů známe Ethereum Killers, tak původním plánem Shiba bylo konkurovat Dogecoinu v oblasti memecoinů a to taky trošku zůstává. Hlavní síla Shiby tedy dle mého tkví v tom, že za svého maskota zvolili velice roztomilého pejska Shiba Inu a že Elon Musk pravidelně pumpuje Dogecoin a s nimi další psí tokeny. No a mimo to taky, že je opravdu vysoké množství Shib v oběhu a tak lidem přijde, že je tenhle coin i přes svou známost stále velice levný, protože jak vidíte na CoinMarketCapu, tak jeho cena je opravdu v drobečcích z dolarů, takže opravdu levný za jeden token. Proto se taky setkávám s názory, určitě počítám, že jste takové viděli taky, že kdyby Shiba šla na dolar, tak budou jí hodleři milionáři, miliardáři a tak dále. Tady je ale nutné sledovat určitě kapitalizaci, která je v současnosti srovnatelná u Shiby třeba s PancakeSwapem, s Algorandem a dalšími zajímavými projekty. No a v případě, že bychom počítali opravdu kapitalizaci všech tokenů, které v budoucnu budou v oběhu, tady ten Fully Diluted Market Cap, tak se ta kapitalizace blíží spíše například třeba Chainlinku, což je projekt, který je využíván napříč světem kryptoměn u opravdu spousty projektů a ta kvalita je dle mého úplně nesrovnatelná.
Proto bych se klidně bez váhání vsadil, že bez opravdu velkého pádu na dolaru nebo bitcoinu za milion plus dolarů nikdy Shiba nedosáhne ani na 1 cent, natož na 10 centů či třeba dolar, který v těch astronomických predikcích figuruje taky. To ale spíš právě třeba přesně k těm astronomickým predikcím od Moonboys, se kterými se u těchto memecoinů setkáváme velice často. A to je podle mě rozhodně dost špatně, protože nováčci vůbec nejdou za normálními kvalitními kryptoměnami, ale vidí, že Shiba už udělala stovky procent, tak věří, že udělá stovky procent i pro ně, což je ale podle mě úplně maličko reálné. Na sestavnásobení svých prostředků a podobné zisky bych už tedy zkrátka hledal úplně jiné coiny. Klidně třeba z řad těch psí nebo různých memecoinů, ale jednoduše byste ten market cap chtěli vidět úplně jinde, než je ten Shiba, aby ten potenciál tam stále zůstal tak velký. Na druhou stranu bych ale určitě nechtěl říct, že Shiba už nikdy neporoste a je to třeba kompletní scam, protože to se nějak extra nemyslím. Jenom je to memecoin, který už ten největší boom, fakt ty stonásobení hodnoty a podobné věci, tak už má zkrátka za sebou a při současné kapitalizaci to zas tak možné není. Počítám ale, že pokud přijde bullrun v dobu, kdy bude o tuhle kryptoměnu ještě zájem, což bych typoval na třeba cirka další rok klidně ještě, tak věřím, že i její cena může udělat několika násobek, třeba spíše dvoj-trojnásobek, ale uvidíme. Jenom si myslím, že zkrátka v tu dobu by udělali zajímavá procenta i mnohem kvalitnější coiny, u kterých je navíc riziko výrazně nižší, protože nemusíte s růstem čekat na to, až Elon Musk tweete něco o Shibě, ani nemusíte čekat na to, že spousta influencerů bude na TikToku přesvědčovat své 12-leté fanoušky, ať Shibu nakoupí a další věci, které podle mě s tím správným trhem ani se správným kryptem nemají moc co dělat. Jinak se ale Shiba rozhodně dál vyvíjí, jenom to zase není úplně směr, který by mě osobně nějak extra dával smysl. Z memetokenu se totiž pomalu, ale jistě začíná stávat něco, co může už alespoň trošku připomínat nějaký legitimní projekt a minimálně se z něj stala obrovská mašina jako z Dogecoinu. Jejíž komunita je opravdu obrovská. Shiba se totiž pyšní více než 500 000 komunitou, která je navíc velice aktivní v propagování tohoto tokenu a tak na různých sociálních sítích můžete lidi propagující Shibu vidět skoro úplně kdekoliv. Z projektů, které již jinak Shiba spustila, tak bych zmínil třeba tady ShibaSwap, kde je v likviditě v současnosti uzamčeno přes 670 milionů dolarů. Tahle částka již navíc v minulosti přesahovala i 1 miliardu dolarů, což dle mého ukazuje dvě hlavní věci. V první řadě to, že okolo tohle coinu je opravdu obrovský hype a spousta lidí přímo na něm zbohatla, nebo mu v průběhu začali tolik věřit, že do toho nasypali opravdu velkou část ze svých prostředků a nemalé peníze, protože ta total value locked tak je opravdu vysoká. Jednoduše tady ale si myslím, že o Shibu tak mimo bullrun nemůže být moc velký zájem a ten zájem musí trošku opadat. A že ty memecoiny, které jsou takhle vysoce nadhodnoceny, možná mimo Dogecoinu, tak budou na bear marketu trpět jako jedny z nejvíc. Jednoduše tady totiž platíte právě za tu komunitu, než za kvalitu projektu, protože SHIB je pouhým ERC20 tokenem na Ethereum, nemá tady žádný vlastní blockchain, ani žádné takové plány nebo něco podobného. No a komunita, která je složená spíše z lidí, kteří očekávají, že Shiba ještě udělá desetinásobek třeba aspoň, tak bude v případném bear marketu rozhodně dost zklamaná a věřím, že budou vyprodávat a třeba i zanevírat na kryptoměny kompletně. K ShibaSwapu bych jinak řekl ještě to, že spousta z různých analytických webů jednotlivých ajťáků tak opravdu hodně zkritizovala jeho bezpečnost a transparentnost. Třeba projekt DeFi Safety dal ShibaSwapu pouhá 3% v bezpečnosti a transparentnosti, kdy třeba Bancor má podle nich 96%, takže vidíte, že ten rozdíl je tam opravdu obrovský. Mimo ShibaSwapu potom existuje ještě Shiba Inu inkubátor pro umělce, kde právě podporují umělce a v budoucnu by z toho mohlo vzniknout třeba nějaké NFT tržiště, které v plánu podle různých příspěvků komunity tak by mít mělo. Zatím ale nic takového neběží. Tím už ale navíc ještě k tomu způsoby využití Shiba Inu kromě transakcí tak víceméně končí, kdy další máme akorát nějaké charitativní projekty, možnost donatů nebo třeba možnost využití Amazon Smile za účelem podpory Shiba Inu Rescue Association. Když si potom rozkliknete jejich záložku ekosystému na webu, tak mimo toho, že ten ekosystém je skládán z víc tokenů, tak vidíte, že hned jako první se dočtete o dle mého velké červené vlajce. A to o tom, jak polovinu celkového množství coinů poslali Vitalikovi, aby se o ně staral, aby je pro ně nějak uschovával.
Ten je samozřejmě poměrně nedávno rozprodal, mluvil jsem o tom třeba v některých z perliček a rozposílal na charitu. Podle webu Shiby a i podle ostatních vyjádření pak ale 40% z celkového množství, tedy většinu toho, co měl, tak odeslal na Dead Wallet a taky vlastně spálil a nakonec se zas tak extra moc nestalo. Takže alespoň tahle kritická chyba je už vyřešena a projektu to ve výsledku přineslo určitě další zajímavý marketing, no ale taky brutální pokles ceny v dobu, co se tenhle z výprodej začaly řešit. Dle mého je tedy na Shibě určitě těch červených vlajek víc, proč bych ji držet nechtěl. A dokonce bych řekl, že je opravdu příliš na to, abych si s tím chtěl třeba jenom hrát. Jmenovitě sem patří třeba obrovské množství tokenů, netransparentní produkty s bezpečnostními riziky, obrovský hype, minimální využitelnost z toho coinu a další věci. Shiba tak byla skvělým nákupem v dobu, kdy o ní nikdo nevěděl. Ale dnes mi již asi nikdo nerozmluví to, že je šíleně přepálená a risk-reward ratio, tedy poměr rizika a potenciálních zisků, to nabízí, tak je pro mě určitě úplně neúnosný. Proto pokud chcete nakoupit coin, který udělá 100 násobek a podobné šílenosti, tak si jsem víceméně jistý, že se budete muset poohlédnout po kryptoměně úplně jiné. Sám jsem samozřejmě taky v bullrunu flipoval spoustu shitcoinů na třeba PancakeSwapu a Uniswapu a tak nechci úplně vyznít jako odpůrce, ale hodlovat Memecoin, který je 30. v kapitalizaci, běží jako RC20 token a víceméně nic neumí ani se nějak extra nevyužívá, tak je dle mého čiré bláznovství. Naopak hodlovat Memecoin, který propagují influenceři a jehož kapitalizaci vidíme na třeba pár desítkách milionů dolarů, tak může být při příštím bullrunu obrovsky profitabilní. I když to riziko je tam obrovské, ale třeba s nižším kapitálem, tak si myslím, že je naprosto únosné. Koho tedy nejvíc zajímá tahle oblast a chce opravdu najít tenhle nové coiny, tak určitě doporučuji si rozhodit sítě po sociálních sítích typu Twitteru, Redditu a třeba i 4chanu a pustit se do rešerší úplně nových coinů a tokenů a na Shibu klidně zapomenout. Proč ale může mít jinak smysl Shibu držet? No zkrátka proto, že ta komunita je opravdu obrovsky silná a o Shibu je obrovský zájem, což ilustruje třeba listing na Coinbase Pro a Binance. Jenom si zkrátka myslím, že ten zájem je způsobený marketingem, shillingem a celkově přehypování toho projektu než jakoby nějakou jeho technologickou využitelností. No a mimo to taky proto by mohl růst, že trh kryptoměn je zkrátka v mnoha věcech ještě šíleně iracionální a stačí jedna zmínka od Elona Muska a Shiba může v klidu udělat třeba i dvojnásobek, i když tomu bych se ale v současném trhu už dost divil, jenom nechci říct, že by to bylo nereálné. Z technologické stránky však důvod k držení Shiby nemám doslova žádný, ale ta technologická stránka opravdu v takhle mladém trhu a v takhle iracionálním trhu tak klidně může ustoupit i za ten hype a za sílu značky nebo za roztomilost jejich pejska vlogu. S tím bych se ale pro dnešek rozloučil, určitě mi napište do komentářů, proč podle vás naopak třeba Shiba dává smysl, rád se poučím, protože Shibu opravdu moc nesleduji a kdybyste o tu analýzu neměli zájem, jako vy jako komunita, tak bych asi ani žádné rešerše na tenhle token vůbec nedělal. Jinak pro dnešek přeji příjemný zbytek dne a budu se těšit u sobotních perliček. Ahoj! Pokud vás spekulování nad cenou volatilních kryptoměn již v posledních týdnech odradilo, tak neváhejte a využijte můj kurz s názvem Nech své kryptoměny vydělávat, kde vás provedu světem decentralizovaných financí a tím, co tento nový lukrativní svět nabízí za možnosti výdělku. Dozvíte se tam tedy, jak maximalizovat zisk na držených kryptoměnách, ale jak jsem mluvil o té volatilitě, tak se tam dozvíte také to, jak můžete úročit stablecoiny, tedy kryptoměny se stabilním kurzem. A nemusíte mít tedy strach z toho, že bychom šli ještě dolů, a zároveň vás nestresuje pohyb ani nahoru, protože tyto farmy vydělávají poctivě, dlouhodobě a stabilně. Pokud vás tedy o tom zajímá více, tak se určitě mrkněte na web Crypto Kingdom, kde tento kurz najdete v kolonce vzdělání. Ahoj. Moje jméno je...